Ahoj vůčkaře, chtěl bych vám ukázat, jak jsem si zprovoznil bluetoothovou klávesnici na Vooplus Duo. Tak není to ta standardní klávesnice, která se kupuje k takovým těm televizím, ale je opravdu bluetoothová. Můžeme se na to mrknout. Dá se připojit k telefonu, k notebooku, bez připojení přes dongle, takže ten, kdo má vystavěný bluetoothko, tak se s tím může v pohodě připojit s touhle klávesnicí a psát na tom. Myš to má takový trochu pochybnější maličkej touchpad, takže na tom jde i trošku ovládat myška. Tak. Ukážem si, jak se to na tom dá zprovoznit. Udělal jsem si na vůčku takový menší skriptík, kterým se to ovládá. Tak. Já si vytáhnu toho dongla, který je v té klávesnici zasunutý. Tak. Tak to je on. Odevřeme vůčko, strčíme to tam. Tak. Je to tam. Tak. Teďka si tu klávesnici zapneme. Jo, je to když taky klávesnice, která má tady takhle laserový ukazovátko. Taková věc navíc. Koupil jsem to na eBay za 25 doláčů, takže celkem v pohodě cena. Tak. Klávesnici máme puštěnou, dáme do módu hledání, párování těch zařízení. Tak, teďka to začnu blikat. Vezmeme si ovladač a nástroje, příkaz, tak a prd, tak si ještě zastavím démona, tak mrknem se, tady je na potřebí spustit HCID démon, který se stará o to párování těch bluetoothček, tak ten není spuštěn, takže si ho spustíme. Tak. Tak, teďka se spustil. Můžeme se mrknout znovu na status. Jo, teďka je spuštěný, akorát se nám nenašlo žádný zařízení. Tak, k tomu slouží v tom skriptu connect. Jo, tady vidíme, že účko nebo klávesnice nám furt bliká. Tak já dám connect. Hledá to zařízení. Tak, našlo to. A je to tady dole connected. Tak. OK. Můžeme se mrknout do statusu. Tak a tady vidíme, že HCID mod běží a připojená je Broadcom Compared Keyboard Connected. Tak. Můžeme si vlíst do Opery. Tak. Tady ještě potřeba dát stop a start. Otevřem si startovací stránku. Tady, když se to spáruje, tak nám to přestalo blikat. Tak, už vidíte, že si ovládám myš. Teďka. Tak umí to i scrollovat trošku. Tady to je ve spodu toho touchpadu. Tak. A jde na to normálně i psát. Když si najdu tady nahoře. Tak si sem kliknu.
Můžu si. Že to v klidu všechno funguje. Tak. Zajímalo by mě, co ještě to jako kromě té opery jde ovládat. Moc jsem toho zatím nepřišel. A ten procik toho Dua je fakt na to pomalý, na to prohlížení strany. Chtělo by to Solo 2 nebo něco trošku lepšího. Tak a teďka zruším ovladačem. Tak. Pak když to chci regulárně odpojit to zařízení, tak tu klávesnici vypnu přepínačem. A nástroje, příkazy, teď to vidím, že to je furt connected, tak si to stopnu. Tak, zařízení odpojeno, démon zastaven, když se mrknu do statusu, tak už tam nic není. A to je všecko.